Tak tady je máte, to naše slavné městečko. Je nějak ospalé v tom letním slunci, vidíte? Podřimuje jako lenošná kočka. A tady je další spáč. To by vzbudil leda nějaký zloděj. Pardon, to nebylo míněno jako narážka. Je nedopatření. Tohle je totiž pan statkář. Zdraví jen sobě rovné, ty, co jsou ještě výš. A u nás je výš jen pan starosta. A tenhle pán, to je pan stavitel. Usmívá se na dámu, na kterou se tu usmívá kdekdo. Ona se ovšem neusmívá na kdekoho. Děkuji. Ušetřil jste mi práci. Nemusím říkat, jaké je vaše zaměstnání a jaké jsou vaše zájmy. Kolik jste jich prodala? Od pondělka teprve 3. No, protože to nevyvěsíte. Prosím. To víš, ty tvoje bleptačky bude někdo číst. Co vás to napadlo? Na co jsem první radní, když se se mnou vůbec neradíte? Prosím, pane Rekaníku. O čem? O té nový kandidáce. Já počítal, že tam dáme našeho Arnošta a vy si tam nacpete pošťáka. A Krajc, Fagot. Na Arnošta jsem docela zapomněl. No? Je teď J.U.C. Když se ožení s vaší Otylkou, bude mít jinou vážnost. Až bude sedět v městský radě, protlačím ho i do správní rady v záložně. Bezúročný úvěry tam nestačím prosazovat sám, i když jsem tam ředitelem. To je hotová věc. Na kandidátku přijde Arno. Já mám jenom zlost, že jsem na to nepřišel sám. To bych pak doma se ženskýma vůbec nevydržel. Už jste pro mě napsal ten slavnostní projev? Tady je, pane starosto. Je to tak, jak jsem vám to nadřek do pera? Zajisté, pane starosto. Dovolil jsem si jenom rozvést do větší šíře vaší ctěnou základní myšlenku. Co muž na radnici, to žula cti. Dobře. Dobře. Pánové, upozorňuji, že při naší slavnostní předvolební schůzi se na nás bude dívat nejen celé město, ale celý okres. Zkrátka celá naše vlast. Pan okresní hejtman sice nepřijde, protože má housera. Ale jistě pošle někoho na zvědy a dá si referovat. Tak, aby nebyla nějaká ostuda. Pánové, musím říct rovnou, že nastávající volby mi nedělají starosti. Já dobře vím, kdo všechno se tlačí do naší koalice. A kdo se sem tlačí? No například někteří lidi. A deputátníci, tamhle pana statkáře. A koho se měl volit? Vždyť jste tady jeden větší lump než druhej. Komu budeš nadávat, ty prasečkáři? Ale pánové! Co se to tam děje? Ale obecní zastupitelstvo volí ze... Konečku, jděte tam, hone. Bijou pana starostu. Jo, Motýlku. A to jste byl, pane šéf, pyšnej, že k vám chodí celá městská honorace. Však oni mě to zaplatěj, i s ourokama.